akorát. Jo, akorát jsme tě přivezli. Řekni tu kabel. Kabel. Už je to platný. Sap, sap, pryč, prosím, děkuju. Takže raz, kuk na mě, ještě zblízka. Kuk na mě, ne tohle, jako to je, když to je love story. Když to se zvyklul. Ty vole, co to je, já jsem to zasekla. Ty vole, to se fakt zaseklo. Prdlavý čočka, vole. A hlavně děkuju klukům za návrat. Hej, Taruško, ano, taky, no, jasně. Na výběr. Výborné restaurace na obě. Jo jo. Nádherný kraj. Tak práci čest. Čest práci.